Ahoj, lidé dobří. Máme 16. dubna. Minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Opuštěnost Páně. Opuštěnost Páně na kříži byla vrcholem všech muk spasitelových. Je hrozné, když člověk ztratí vše, i celé své dílo, i své přátele, ale ještě mu zbývá pohled vzhůru. Je tu Bůh, ten neopouští, je ti blíž, čím dál je přítel. Avšak ani této útěchy neměl Kristus Pán. Velikost jeho muk neměla postrádat žádné výšiny ani hlubiny. Ježíš je opuštěn i od Otce, a to ve chvíli, kdy podle jeho vůle trpí pro jeho děti. Byla to muka nejděsnější. Na nebi zhasla poslední hvězdička, na zemi tma. Jaké úcty a vděčnosti zasluhuje za to náš milý Spasitel. Tím získal nesmírné milosti právě pro chvíle, kdy vše na světě člověka opouští, ale kdy potřebuje nejvíc lásky a moci. Kéž je vám myšlenka na toto moře Spasitelova utrpení důvodem lásky, jaké jen jsme schopni. Amen.